Já vás opět vítám na svém kanálu a my se opět podíváme na tematický výklad karet, který jsem nazvala Co mi přinese léto 2021? Jak vidíte, před sebou mám hromádky, já po vás určitě budu chtít, abyste si vybrali tu, která vás nejvíce přitahuje, a na základě vaší volby my si otočíme karty a podíváme se, jaké poselství je tady pro vás ukryto. Vybírejte, dám vám chvilinku a já se budu těšit na jednotlivé volby. Tak a já vítám hromádku číslo 1. Já si ještě zamíchám karty. Podíváme. Tak. Já jsem vám jedničky vytáhla kartu Orla a podíváme se i na tarotové karty. Andělských karet tady máme Archanděla Uriela. Vaše emoce se uzdravují, což vám umožňuje otevřít se větší lásce. Pomohu vám zbavit vaše srdce i mysl hněvu a zatvrzelosti. Tak, a máme tady energie Orla a máme tady tarotové karty. To, co vnímám jedničky, že vám přinese rok, nebo spíše léto 2021, je, že vy si již něčím velmi mohutným prožíváte ve svém vlastním životě. A tolik to necítím na té fyzické úrovni, vnější svět, ale spíš mnohé věci se odehrávají na té vnitřní rovině. Vy jste měli jedničky velkou možnost zažít takovou tu energii, kdy jste tápali. Byli jste na určitém místě a to určité místo vás mělo zavést, zrevidovat něco zásadního v minulosti. Teď se nechci opravdu nikoho dotknout, ale vy jste měli vystoupit z pozice oběti. A já vím, že se to velmi těžko poslouchá, protože když nám někdo ublíží a my jsme v tom nevině, a my si máme dovolit jako lidské bytosti klidně si tyhle věci uznat. To znamená, ano, já jsem si tyhle věci nezasloužil. Nebo já jsem si tyhle věci nezasloužila. To oni mi ublížili. Je to v naprostém pořádku. Ale to, co tady cítím, je, že vy máte vystoupit z té pozice ublížení. Vy jste se měli vrátit do minulosti. Něco mělo otevřít některé staré rány, ať už to bylo v rámci komunikace, lidí, situací, ale i vzpomínek. Mnohokrát jste se mohli najít, že jste se vrátili prostě do té minulosti, nebo něco se v rámci té minulosti objevilo, s čím jste se museli znovu a znovu poprat. Možná jste měli pocit, že už je něco dávno za vámi, že už některé věci máte srovnány, vyřešeny, že tohle řešit nemusíte. Ale hodně tady z těch karet vnímám, že ještě některé věci nebyly úplně správně adresovány. A tak vy jste si prošli takovou uličkou, kdy znovu jste se právě vrátili do té minulosti a měli jste si na niterní úrovni opustit ta stará traumata. Měli jste v podstatě to adresovat, vidět to s tím odstupem času a vlastně vidět ty věci úplně jinak. Ono vás to mělo všechno posílit, protože vždycky já říkám jednu věc. Některé věci jsou opravdu nespravedlivé, neférové, ale vždycky věřím, že nikdo nebo nikoho nic nepotkává, jenom tak. Všechny věci nás v tomhle životě učí trpělivosti.
učí nás pokoře, učí nás zvládat každodenní stres, každodenní bolest, každodenní nepochopení. A já tady cítím, že vy tady procházíte a zvlášť v rámci toho léta je tady silná energie, kdy vy se dostanete a překonáte, kompletně uzavíráte minulost. Ať v té minulosti bylo cokoliv, ale vy tím létem uzavřete dveře do té minulosti a už se do ní prostě nebudete vracet, protože vy jste pochopili během těchto let, to, co já vnímám, je hodně dlouhodobé. A vy jste hodně zásadně pochopili, kde jste přeskočili jisté kroky daných lekcí. A zvlášť, tady se to týká té minulosti. Krásně zavřete dveře, dočistíte vlastně ty zbytky a nánosy té minulosti. A v podstatě já vidím, že vy vstoupíte do své vlastní síly. Protože všechny energie jsou vám tady nápomocny k tomu, abyste nežili nadále v té minulosti. Tady je nutné nastavit si určité hranice. Protože dnes už tu sílu v podstatě máte. Dnes už víte, kde ano, kde ne. A ono vám to tady půjde velmi krásně. Nelekněte se, protože tohle je opravdu nová pro vás spirituální cesta. To znamená, že nelekněte se, když s vámi ostatní lidé nebudou souhlasit. Nelekněte se, když ostatní nebudou podporovat vaše plány. Nikdo totiž neřekl, že tito lidé, ti, kteří s vámi nesouhlasí, jdou vaší cestou. Takže se tohodle opravdu nelekněte, protože cítím, že můžete být lehce zklamáni. Ale je to, pro mě je to velmi malinký detail. Protože tam, kam vy jdete, nemůžou jít tito ostatní lidé. A je to úplně v pořádku. Takže na té spirituální úrovni já tady v podstatě vidím velkou obnovu. A pro vás v podstatě nový počátek cesty, který opět bude dlouhodobý. To znamená, že to, co jste zažili doteď, se v jisté míře nebude prostě opakovat. Vy jdete úplně jinou cestou, jste namíření, budete namíření, ale byly tady ještě nutné zbytky, co jste měli vyčistit v rámci té minulosti. Jak říkám, ne všichni lidi půjdou s vámi, na to se připravte, protože vy jste v pozici té síly. To znamená, já nejsem ovce. Já raději budu žít jeden rok jako lev, než prožívat celý tenhle rok jako ovce. To znamená, nelekněte se, když některé ovce s vámi nepůjdou. Vy tady máte projevit vlastně tu svoji vlastní asertivitu, být tou individualitou. A pro vás je tady skutečně z dlouhodobého hlediska předurčeno vlastně plnit si své ambice, plnit si svou individualitu a nedívat se tolik jakoby na to okolí, co si o vás pomyslí. Takže z dlouhodobého hlediska u vás cítím, že tady se opravdu vaří větší věci pro vás. Dále, co z toho vnímám? A intuice. Intuice, ta bude na plné obrátky, zvlášť tohle léto. To znamená, že vy se můžete skutečně spolehnout na vaši intuici, když přijde na to vaše rozhodování. A určité kroky tady vnímám, že se budete muset rozhodnout. Nemějte strach, nejděte do těch svých strachů a nejistot nebo bloků. Tohle je opravdu součástí toho procesu. Ale, jak říkám, vnímám, že se můžete skutečně spolehnout na svou vlastní intuici, protože ta intuice vám bude to celé léto našeptávat, jakým směrem se máte vydat, ať už vztahově, obchodně, nebo profesně. Poslouchejte tu intuici, protože tohle jste vy. To, co cítím, je, že taktéž někteří lidi vás opustí. Některé vaše vazby nebudou nadále funkční, protože teď se budete přerozovat do nové energie. Takže vy si tady pěkně nastavíte určité hranice a některé tady ty vztahy
a se rozpustí, ale takovým jako nenásilným způsobem. Nebojujte proti tomu. To, co se tady rozpustit má, se prostě rozpustí. Jak říkám, vymíříte úplně jinou cestou. Taktéž pro vás vidím, že někteří z vás tady mohou rozjet něco, čemu jste dali nějakou pauzu. Jisté okolnosti tady byly, kterým jste museli čelit a některé věci prostě museli jít k ledu. A během toho léta se tady jakoby znovu naskytne nějaké palivo, nějaká vášeň, nějaká touha. A já tady vidím, že něco tady jakoby nastartujete. Ať už je to vlastní podnikání, ať už je to nějaký nový koníček, nová vášeň pro vás, tak tyhle věci v podstatě nastolíte. A pokud se vám tyhle věci nedařily, jak říkám, je to součástí procesu, který vám to tady nedovolil. Vy jste měli pracovat na té vnitřní síle. To znamená, že z vnějšího hlediska tyhle věci nemohly úplně fungovat, dokud vy jste nebyli v tom správném nastavení. A to léto vám tady dává právě to nastavení začít znovu ty věci plně rozjíždět. Proto vnímám, že se můžete spoléhat na svou vlastní intuici, když přijde na vztahy, když přijde na profesi nebo podnikání. Tam opravdu vnímám, že ta intuice vám přesně bude našeptávat. Ano, jdi touhle cestou. A jak říkám, nedívejte se na ty lidi, pokud s vámi nebudou souhlasit. Vaše cesta je úplně jiná než ta jejich. A vy tady jen plníte to, a kam vás ta intuice chce v budoucnosti zavést, protože pro vás je tady mnohem něco více. Takže pro vás tady je to léto vlastně v podstatě otevírá znovu načerpání vlastně motivace, ambice, ale i té spirituální a fyzické obnovy, kdy můžete znovu budovat určité věci, pro které jste kdysi měli vášeň, ale nemohli jste to díky různým okolnostem tady naplnit. Takže já cítím, že můžete, vlastně to vaše léto bude velmi pružné, velmi i fyzicky, velmi aktivní, ale zároveň cítím tady prostě tu obnovu. Cítím, že znovu se do vás vlije ta vášeň, ta energie vlastně vykonávat tyhle věci. A ta minulost se tady bude úplně zavírat. Takže pro vás ty energie toho léta budou hodně přínosné, protože dokonce i ta fyzická aktivita se u vás bude hodně jakoby zvyšovat. Někteří z vás se po nějaké dlouhé odmlce můžou začít zabývat znovu stravou, začít se zabývat, jakoby, aby mi bylo lépe. To znamená, že hodně vnímám, že je tady ten posun, kdy jste více motivováni cvičit, zajímat se o zdravý životní styl a najednou i ta síla, i ta energie bude vyzařovat z vás. Takže já tady cítím velmi pěkné energie. Ale na co upozorním, to už jsem vlastně tady říkala, jsou to ti lidé. Protože jak vaše síla bude růst a jak vy se jakoby regenerujete během toho léta, a jak vy se vlastně budete projevovat, prosazovat tu vaši individualitu, říkat si své názory a bez toho, aniž byste se koukali, tohle prostě já říct nemůžu, a nebo vaše myšlenkové procesy, pochody, ale i zároveň a ty vaše ambice, jak sdílíte, řekněme, vaše myšlenky, vaše nápady, které jsou originální, tak i v tomhle hodně cítím, že někteří lidi budou skutečně proti vám a vás se to může opravdu dotknout. Proč mě nechceš podpořit? Nebo proč si myslíš, že tohle jsem řekl špatně? Teď já jsem byla jenom sama sebou, nebo já jsem byl sám sebou. Takže cítím, že tohle léto je spíše hodně o vás. Jak vy stojíte v tomhle světě a jak vy si dokážete nastavit, co já v tomhle světě dokážu. Ale jak říkám, s některými lidmi si tady neporadíte a můžete se častěji opravdu hádat, nebo častěji, takhle bych to pověděla, zatímco vy se budete projevovat a je to součástí
a vašeho přirozeného projevu nebo vaší skutečné osobnosti, tak tito lidé se můžou domnívat, že se s nimi hádáte, zatímco vy se jenom prosazujete. A to vás může někdy ještě v hloubi mrzet, že tito lidi vás nemůžou vidět takovou, jaká jste, nebo takového, jaký jste. A může docházet opravdu k nějakým nedorozuměním. Takže, jak říkám, některé tyto vztahy se budou pomalu a postupně rozpouštět. Tak podíváme se i na vztahy lásků. Ale kariérně, fyzicky je to opravdu o vás, než o těch ostatních. Tak my se na to podíváme. Vaše spodní balíčková karta je zanechte snah všechno řídit. Tak co tady vnímám z vašich andělů lásky? Jak říkám, ono se může opravdu stávat, že někteří lidi vás budou podporovat a brát vás takové, jací jste, a s některými se jakoby nedohodnete, protože pořád tam cítím tu rozdílnost. Vždycky jak ti lidi se snaží postát z popele, tak přichází lidi, kteří se za každou cenu snaží toho druhého člověka prostě dát dolů a vrátit ho do toho nastavení, toho ztracení se a pochybování. Ale tohle už není váš případ, protože já tady cítím, že vy si pěkně ty vztahy tady pěkně dokážete rozdělit. Já to tady vnímám. S tebou se odmítám bavit, nebo s tebou už tolik komunikovat, jakoby nechci, anebo nehodlám ti dávat svou energii, zatímco vy se tady více přibližujete k lidem, se kterými se můžete cítit prostě sami sebou. Prostě to tady tak silně navnímávám. Kde se nemusíte přetvařovat, kde se nemusíte hlídat, kde ti lidi vás podporují. Ale jak říkám, hodně vnímám, že tady někteří lidi během toho léta zásadně odejdou, nebo ty vztahy se rozpustí během toho léta, protože vy jste v takovém krásném rozpuku, v takové krásné transformační energii, že vy už nebudete, pardon, vy už nebudete dávat energii těm lidem, kteří nezdílí ty vaše podobné názory. A teď to není arogance. Ale určitě vám bude líp tam, kde s těmi lidmi uděláte nějaký kompromis, nebo aspoň půjdete na půl té cesty, než kde ty lidi vás skutečně neslyší, nevidí, ať říkáte, ať děláte cokoliv. Takže tyhle vztahy, které jsou formovány pro tu vaši novou cestu, tak tyto lidi vám v životě zůstanou. Ale ti lidi, kteří se vás snaží jakoby ovládat nebo kontrolovat ty vaše situace, tak tito lidé budou odcházet z vašeho života. A já vítám dvojky. Podíváme na vás dvojky. Tak já jsem vám vytáhla můru. Tak a než se na to podíváme. Tak a já jsem vám vytáhla Ceresu. Nacházíte se na konci jednoho životního cyklu. Zavolejte své anděly, ať vás pozbudí a vedou další kroky. Čeká na vás štěstí. Tak tohle bude symbolika vašeho léta. To, co vnímám pro vás, to, co se vám může přehodit během toho léta dvojky, je něco, co může být procítěno jako velmi smutné nebo jako velmi negativní. Ale já si nemůžu pomoct,
bude to spíš jakoby pozitivní, ale to možná oceníte až s postupem času. Tady tahle zpráva bude pro všechny ty, kteří jsou s lidmi a ví, že tito lidé pro vás nejsou dobří. Během toho léta se může stát, že vy tady totiž se vždycky snažíte uspokojovat potřeby toho druhého. Vy vždycky jste ti, kteří nabídnou pomocnou ruku, nabídnou ucho, snaží se neustále jakoby pomáhat. Ale já tady cítím jednu zásadní věc, že ta druhá strana tolik vás neslyší. Že vy tady děláte mnohem více než ta druhá osoba. Jak říkám, tahle zpráva nebude pro každého z vás. Ale ten obsah se tady může zhodovat pro většinu z vás v jistém bodě. To znamená, že pokud vy jste byli v té pozici, kdy jste něco přehlíželi, něco ignorovali skrze nějakou vazbu, a to se může týkat taktéž nejenom vašich partnerů, nejenom lidí, ale také se to může týkat i nějaké rodiny, nějakého člena rodiny. Ale je to ta energie, kdy vy k někomu máte pouto a je tam nějaký citový základ. A díky tomuhle citovému základu se snažíte některé věci jakoby přehlížet, ale snažíte se právě o tu spravedlnost, snažíte se tomu člověku nějak pomoci, nějak uvést věci prostě do pořádku. A já cítím, že vy byste tohle dělat neměli. A to, co se tady může stát právě v tom období léta, je, že některé ty vztahy bez vaší vůle prostě pojedou svým vlastním životem. A já tady cítím tenhle příběh. Pokud vy jste byli ti, kteří se snažili pořád něco srovnávat, něco vyrovnávat, něco za někoho řešit, nebo snažili jste, řekněme, více ustupovat, protože k někomu máte tu citovou vazbu a vy byli ti, kteří dávali více a tím jste jakoby ty vztahy drželi při životě. A i když k tomu člověku tady máte nějaké pouto, nějaký cit, možná i nějakou lítost nebo sympatii, tak cítím, že v tomhle létě, v tomhle období tyto vztahy opravdu pojedou svým vlastním životem a vy s tím nemůžete nic udělat. A to, co tady cítím hodně zásadního, je to, že tenhle člověk se může i přes to všechno, jak vy se tady chováte, jak se snažíte být v rovnováze, spravedlivý a prostě pořád něco řešit a být takovým tím diplomatem, tak ono se může tady stát, že tenhle člověk se obrátí prostě proti vám. Ať už to bude, řekněme, karmický váš partner, člověk, ke kterému cítíte neskutečně romanticky pouto a víte, že se od něho nemůžete odpoutat a neustále se tady stává taková věc, že ono vás ty energie svedou dohromady a pak je všechno v pořádku, potom zase vykulminují jisté staré vzorce toho chování a ty problémy. A pořád se to tady opakuje, i když vy tady říkáte, tohle mi nedělej, tohle mi ubližuje. A pak jede všechno v pořádku. A pak se znovu tady najde ten cyklus. Tohle, co já tady vidím, funguje už nějakou dobu. Tohle není žádná novinka, kterou já tady cítím. Ale já mám pocit, že ti z vás, kteří máte takového partnera, ke kterému máte pouto a i přesto, že tady se snažíte pořád být vy ti hodní nebo těmi hodními, tak ten partner to tady vůči vám prostě nerespektuje. Ten partner je tady v té pozici, že on více bere, než dává. A to je takové jako zásadní nebo základní pravidlo, kdy ti, kteří dávají, a vlastně ty neznají hranice, ale měli by znát právě ty hranice ti, kteří neustále jenom berou, protože tyhle lidi neznají právě ty hranice, neznají ty limity, říct si dost, teď je na čase, abych něco udělal i férově a uvedl do pořádku něco i já.
Takže jak říkám, pokud vy, kteří jste si vybrali dvojku, máte ve svém životě někoho, s kým máte nějaké pouto, kde se cítíte nelogicky být někomu dlužní, ať už vůči citům, krvi nebo propojení. A tohle se opakuje jisté cykly. To znamená, že tohle není novinka, tohle není novodobá záležitost. Ale jak říkám, mezi váma to chvíli funguje a pak znovu vyplouvá ta manipulace, to ego a neustále se tady řeší pořád ty stejné problémy. Já tady cítím, že ty dvojky se to snaží neustále komunikovat a neustále si v hlavě dávat výmluvy, proč v tom stavu zůstávat nebo proč zůstávat v tomhle systému, který jsem si tady já nastavil. Je to vaše srdce, je to vaše zodpovědnost. Jak říkám, pro někoho to bude znamenat něco jiného. Někdo se bude cítit zodpovědný vůči rodině, pomoci rodině. Někdo se bude cítit emočně napojený vůči nějakému druhému člověku. Ale jak říkám, ta podstata tady zůstává stejná v tom, že vy si tady dáváte nějaké výmluvy pro vás samotné, jak zůstat v tomhle vztahu. A jakoby ospravedlňujete si to právě těmi vazbami, povinnostmi nebo citem. Ale jak říkám, tenhle člověk, kterého já vidím na té druhé straně, a má úplně jiné myšlenkové pochody a jiné nastavení. Tenhle člověk by nejradši jenom bral, nebo tenhle člověk chce vidět jenom svůj úhel pohledu, protože je tady neskutečné ego, manipulace a prostě výhody. A jak říkám, pokud se tyto vztahy takto opakují v nějakých cyklech, tak já tady hodně cítím, že tohle léto bude prostě poslední, ať chcete nebo nechcete. Ale jdete tady nějakou chvíli už proti sobě. A jak říkám, nacítím z toho tu energii, kdy vy si tady sami sedíte a vy vidíte, co se před vámi děje. Ale cítím, jak si sami ospravedlňujete, proč zůstáváte v těchto spojeních. Já mám tady nějakou zodpovědnost, ale já mám přece nějaký cit. Teď my jsme přece spřízněné duše, nebo s nikým jiným takové napojení nemám. Ale jak říkám, tenhle člověk opravdu pro vás dobrý není. A v těch cyklech, jakých se to pohybuje, tohle léto bude prostě pro vás poslední s tímhle člověkem. Pokud by se to týkalo, řekněme, rodiny, tak tohle bude takové to poslední období, kdy vy se snažíte, řekněme, něco řešit diplomaticky. Nebo omlouvat někoho, nebo jakoby mávnout nad tím rukou. Tohle bude vlastně taková jako poslední kapka, kdy vy a ty ostatní okolnosti vám ukáží toho člověka opravdu v tom pravém světle. A vy už nadále nebudete v té pozici zachraňovat každého, nebo každému pomáhat, nebo být v té pozici nerozhodnosti. Tohle je prostě poslední období, kdy vy máte ty vztahy takto nevyrovnané. Protože pak už je tady konec cyklu a ty vztahy potom naberou úplně jiné obrátky. Ale jak říkám, tenhle člověk pro vás prostě není dobrý, protože nedokáže vidět to, co děláte pro tohohle člověka. Že neustále do toho vkládáte tu energii a ty vlastní myšlenky, jak se tady i sabotujete právě tímhle. Takže tady opravdu vnímám, že tohle bude takové poslední období, kdy vy jedete tou hodnou cestou. Takhle bych to popsala. Omluvy, tolerování, diplomacie, jakoby dbám na to, co říkám, dbám na to, jak jednám před touhle osobou. Já si myslím, že jak když vnímám ty karty, já si myslím, že je to skutečně dobré. Ne všichni se dají zachránit, ne všichni si zaslouží tu stejnou energii. My půjdeme na trojku. Tak já vás trojky vítám.
jsem vám vytáhla tuhle kartu a my se podíváme. A já jsem vám vytáhla kartu Terezy a Tereza říká, máte volno, byli jste velice zaneprázdnění potřebami všech ostatních, ale nyní nastal čas zastavit se a postarat se také o sebe. Tak troječky, co tady pro vás mám? Já, když se dívám na ty karty, zajímavé. Tohle bude zpráva opravdu jen pro některé z vás. Berte opravdu na vědomí. Ale to, co já tady cítím právě s tím psem, je, že jakoby hodně jste se věnovali rodině a vašim vlastním povinnostem a jste vždycky opravdu ti zodpovědní, kteří nikdy, řekněme, nepřijdou pozdě do práce. Vždycky je na vás spolech. A to léto pro vás může být velmi takové jako hodně vzrušující. Velmi vzrušující. Tahle zpráva, jak jsem říkala, může být pro někoho z vás. Ale dávejte si trojky. Pozor. A v období léta na to, pokud půjdete ze svou profesní oblastí, to znamená s kolegy, pokud se tady bude konat nějaká profesní událost nebo pracovní událost, nějaká pracovní oslava, kde budete nejenom vy, ale budete tam, řekněme, s kolegy, budete tam se svým týmem, půjdete jako parta někam. Dávejte si opravdu pozor. Protože já tady cítím, že vy v tom letě tady můžete být hodně pokoušeni. A vidím tady jeden zvláštní příběh. Jak říkám, opakuju, nebude to rezonovat pro každého z vás, ale jenom pro některé, tenhle příběh, který já vidím z těch karet. Může to být takový, že a vy se můžete někde domluvit, jak říkám, bude tady naplánovaná nějaká profesní slavnost, nějaký raut, někde půjdete s těmi kolegy, se šéfem nebo s nějakým týmem a řekněme na nějakou oslavu. A tady vnímám, že se bude slavit, ale že se taktéž bude pít. A já tady vnímám, že vy, a tam se může stát, že s vámi bude hodně zásadně flirtovat kolega nebo váš šéf. A cítím, že tady je to už taková jako lehce nebezpečná cesta, protože vy si tady můžete opravdu i vytvořit takový nějaký vztah. Může to být, řekněme, jenom vaše fantazie, ale jak říkám, definitivně cítím, že na této oslavě, na této události s vámi bude flirtovat kolega nebo váš nadřízený, nebo dokonce váš šéf. A tady se může stát to, že vy díky této zkušenosti nebo díky této události, tak tam potom může být takový jako skrytý jazyk na poli právě té práce, protože vás to začne nějakým způsobem jako zajímat, i když vy jste, řekněme, lojální a věrní a oddělujete práci, oddělujete život, oddělujete aférky nebo vztahy, ale prostě cítím, že tohle může... Tahle událost může opravdu vykulminovat v něco, kde to probudí váš zájem. Proto i tady vnímám a ty dvě karty, nebo spíše toho psa. Buď věrný tomu, co miluješ. Protože, jak říkám, může se z toho vyvinout nějaká taková jako fantazie, nějaká hra. A nevnímám, že to může skončit jenom na té úrovni té fantazie, ale může to být více hmotné. To znamená, že se tohle může odehrávat v podstatě i ve vašem fyzickém světě.
Takže jak říkám, dávala bych si pozor právě na tyto události, protože jak říkám, cítím naplánovanou událost, kdy se rozhodnete jít na nějaký firemní večírek, na nějakou oslavu, půjdete po práci s někým na pivo nebo s celým týmem, s partou vaší profesní, pracovní a cítím, že se tam bude hodně pít. A jak říkám, buď vy, anebo ten konkrétní člověk, kterého tady vidím, může mít přepito a může to na vás tady zkoušet. Ale to, co já vidím, že vám se to může líbit, protože budete chtít uniknout nějaké rutině. Ale jak říkám, tady ty karty dále nezodpovídají, jestli z toho bude nějaká aférka, jestli z toho bude něco hodně zásadního, ale cítím s tou velekněžkou, že tohle může velmi rychle dozrát právě v tak tyhle věci. Protože ono to začne opravdu jako zájem, skrytý zájem. Najednou si řeknete, tohle já přece nemám ve zvyku, tohle já přece nedělám. Ale jak říkám, evidentně cítím, že jeden z vašich kolegů, nadřízený anebo váš šéf, může na této oslavě začít s vámi flirtovat a může ukázat nějakou stinnou stránku, co se týče jakoby toho flirtování. Takže tam se může probudit nějaký ten vášeň, probudit nějaký ten zájem o vaši osobu víc než je zdrávo. Takže tohle jsem jenom chtěla říct na úvod. Ale jinak cítím, že tohle léto pro vás bude hodně významné v tom, že ve vaší profesi nebo ve vaší práci se vám začne více dařit. Protože tady jsou ty energie hodně nastíněny právě na to, že vy v rámci té práce se můžete mnohem více zlepšovat. Můžou jít vidět vaše výsledky, vaše efektivnost, vaše práce nebo i vaše, váš smysl pro obchod, pro biznes. Jak říkám, tady se hodně znázorňuje vaše kooperace s těmi druhými lidmi. Takže pro ty z vás, kteří, řekněme, nemají práci, se můžou vlastně dostat do nové práce, která vás nějakým způsobem opravdu natchne. Ale natchne vás i to prostředí, natchnou vás i kolegové, natchne vás ta atmosféra. Ale pro ty z vás, kteří práci máte, tak tady je jakoby zvýšení klientely, zvýšení zakázek, zvýšení návštěvnosti. Takže v tomhle období by se vám mělo hodně, ale hodně výrazně dařit, co se týče i těch financí. Tam to vnímám, že se dostáváte do nějaké pozice, kdy můžete mít i povýšení, nebo se vám prostě jenom zvedne tržba, klientela a s tím spojené právě finance. Takže tohle období je super na to. A když, co se týče vašich pracovních výsledků, energie, motivace, ambicí, financí, jak říkám, celá ta profesní a kariéra je tady hodně zvýrazněná. A hodně cítím, že tady může být i pro vás nějaká odměna, nějaký bonus. Jen tu negativní rovinu, kterou vnímám, je, že opravdu může tady být nějaká událost, může to být host, může to být klient. Ale jak říkám, více vnímám, že to může být jeden z vašich kolegů, který o vás začne takto jakoby skrytě pokukovat a tohle může vykulminovat právě na nějakém večírku, na nějaké události, na nějaké sportovní aktivitě. A tam se může něco takového jakoby rozjet v nějakou aférku, v nějaký zájem, v nějaké laškování. Ale bude to tajné. To jde hodně cítit, že se s nikým o tom svěřovat prostě nebudete. Jinak i cítím, že co se týče nějaké tvorby, tak tady pro ty z vás, kteří se živí nebo jim to mají jako koníček, tak tady hodně i vnímám, že znovu se dostanete do nějaké hry, znovu budete jakoby v popředí, protože tady ta muza, tady ta inspirace se znovu prostě rozjede. A vy se znovu dostanete opravdu do nějakého popředí. Ono to totiž celé to vaše léto bude se věnovat těm oblastem života, na které jste prostě neměli čas. A jak říkám, znovu vás začne bavit práce, znovu vás budou motivovat tvůrčí činnosti, tam, kde se skutečně uvolníte, ulevíte si. Ta inspirace tady bude hodně růst. Někteří z vás tady dokonce můžou monetizovat
To znamená zpeněžňovat své talenty, své umění, ať už je to kresba, něco, co je hodně inspirativního, něžného. A jak říkám, vy tady v téhle skupině máte dar zpeněžňovat své největší umění. Protože vnímám, že tady by o tyhle věci byl skutečný zájem. I co se týče, řekněme, léčitelství. Takže cítím, že pro vás tyhle energie jsou takové, že po nějaké pauze, co jste nemuseli vykonávat nebo nemohli jste vykonávat, tak znovu cítím tu radost, znovu jsem ve hře, znovu se věnuju těm věcem, které miluju, znovu můžu léčit, znovu můžu tvořit, malovat, jakoby bavit. Takže tohle léto je pro vás jako stvořené. A jak říkám, znovu se dostanete do té hry, znovu se dostanete do popředí a cítím prostě ty zisky, cítím to zpeněžňování těch vašich darů, talentů, léčení, cokoliv. Vám tady ty energie skutečně přijí v tom, abyste byli svými vlastními pány, nebo abyste vlastnili, nebo měli tu kontrolu nad tím, co vás tady dělá skutečně šťastnými. Takže ta trojka za mě super. Ještě jedna taková zpráva. Zas to bude opravdu jenom pro některé z vás, ale ti, kteří touží po miminku, ti, kteří se snaží, ti, kteří se už snažíte nějakou chvíli o miminko, tak pro vás mám tady taky velmi dobrou zprávu, protože se některým z vás může podařit si zadělat právě na rodinu nebo právě na tu miminku. Super zprávy. Tak došli jsme až na konec. Já vám moc poděkuju za vaši přízeň, za vaše komentáře, za to, že jste tady se mnou byli. A já se budu těšit zase v dalším videu. A určitě bych byla ráda, kdybyste mi potom sdělili prostřednictvím messengerů nebo možná i komentářů, jak jste prožili své léto, jestli se něco vyplnilo. Já budu jenom velmi ráda, budu sdílet vaši radost.